Jsou zde tací, kteří si třeba ani nedokáží představit, že by Česko už nemuselo být republikou. Pak jsou zde ale hlasy, které tvrdí, že by si Česko, tedy české země, zasloužili panovníka. Jak silné hlasy to jsou? A byl by takový panovník opravdu apolitický? Je vlastně možné rozpoutat ve společnosti celospolečenskou diskuzi a jednou si tady třeba zvolit krále? I o tom jsme se bavili u první debaty kulatého stolu Českého královského institutu. Dívejte se.